Milé děti, dámy a pánové, já si hrozně rád hraju s kostičkami. Akorát, že s maličkými kostičkami, ještě menšími. Kostičkami, které jsou velké jako jednotlivé organické molekuly. Mým oborem je supramolekulární chemie, což je chemická disciplína, která se zajímá o to, jaké jsou interakce mezi molekulami, jak se k sobě vzájemně chovají, jaké tvoří skupiny a případně. Je to v podstatě taková chemická sociologie. A konkrétně to, co já studuji a co je zajímavý obor této supramolekulární chemie, tak jsou molekulární přepínače. To jsou takové systémy, které v závislosti na tom, jaké jsou podmínky nebo jaký dostanou impuls, tak se můžou nějak změnit a změnit tak, že my to vidíme. Tak příkladem je třeba, změníme pH, systém uvolní léčivo, posvítíme na desku, deska začne lepit, nebo pustíme elektrický proud do roztoku, roztok změní barvu. No a tady právě jeden z molekulárních přepínačů, to je právě ten, kterému já se věnuji. Tak využívám molekulu zvanou glubituje. Když to 100 milionkrát zvětšíme, tak to vypadá asi jako takovýhle soudek. A molekula kukurbiturilu má uvnitř takovouhle díru, říkáme ji kavita. A do té díry se může vmezit nějaká jiná molekula. Příkladem nějaké jiné molekuly, která to umí, tak je molekula, která vypadá po té, co ji 100 000krát zvětšíme, takhle. Tahle molekula se jmenuje ferocen. A Je to akorát místo masa, místo sekaného separátu, je tam atom železa, který je obalen dvěma cyklopentadienylovými houskami, což není nic jiného než pětiúhelník z atomu uhlíku. A tato molekula ferocénu se umí absolutně vmezeřit kukurbitoriu. Sedne tam prostě jako na hrnec a drží tam velmi pevně. Ten komplex je pevný, no? Není ho úplně jednoduchý se zbavit. Což pokud dělám s nějakým molekulárním přepínačem, tak není úplně ono. Abyste pochopili, jak jsou tyhle supramolekulární interakce důležité, tak zmíním, že kdyby nebylo supramolekulárních interakcí, tak není ani DNA. A kdyby nebylo DNA, tak tady nesedíte ani vy, ale tak maximálně nějaké náhodné zvuky aminokyselin. A to by mě vůbec nebavilo, protože náhodné zvuky aminokyselin jsou strašně mizerní posluchači. Tak, jak jsem říkal, ten ferocen drží uvnitř kukurbiturilu až příliš dobře. Já ho potřebuji nějak zmínit, aby mohl fungovat v těch polohách zapnuto-vypnuto. Komplex buď je, nebo komplex není. Jak to můžu udělat? Je, že na ferocen navážu karboxylovou skupinu. Jo, teď to získá takový ocásek. A náhle to má schopnost reagovat na změnu pH celý ten komplex. Čili, když mám kyselé pH, tak je ferocen kladně nabitý a komplex tvoří. Abyste pochopili, jak je pro psychologii a chování molekul důležité pH, tak vám to připodobní na něčem, co dobře znáte, jako je světlo. Tak představme si, že když máme kyselé pH, tak je osvíceno celý sál, a když je zásadité pH, tak je tma. Čili máme komplex, v kyselém prostředí drží. Přidáme hydroxid. Přidáme víc hydroxidu. Ještě je potřeba přidat víc hydroxidu. Tak, a jak vidíte, komplex nedrží. Přidáme kyselinu. A komplex opět funguje. Přidáme hydroxid. A vidíte, že komplex zase není. A zase, když přidáme kyselinu, tak to drží a drží. Tak, v čem je ten trik? Já když chci takovýhle ferocen, tak bohužel nemůžu udělat tu věc, že přijdu do obchodu a řeknu prosím 20 deka molekulárního přepínače a zabalit do termosáčku. Já to musím vyrobit v laboratoři, nasyntetizovat. Nasyntetizovat nějakou sekvenci chemických reakcí. My chemici, když něco syntetizujeme, tak tomu říkáme, že něco vaříme a je třeba vařit úsměvem. Ovšem, občas se stane, že ty látky, se kterými dělám, tak jsou toxické. Pokud to chci dělat bezpečně, tak je potřeba používat ochranu, například gumové rukavice. Tohle jsem dlouho nedělal.
takhle vybaven, tak si můžu pustit do syntézy. Během syntézy používám nejrůznější chemické nádobí, například odměrný válec, stříčka, injekční stříkačka, kádinka, velká kádinka. No, po několika týdnech usilovné práce se mi podaří připravit něco takového, takový oranžový prášek. A teď já potřebuji vidět, jestli je to právě ta látka, kterou jsem chtěl vyrobit. Ideální by bylo, kdybych se na to podíval a probíhalo to asi takhle. Ahoj, co si zač? Ahoj, já jsem Farocen a moje relativní moleková hmotnost je 186,04. To bohužel nefunguje. Já musím vzít vzorek tady tohoto prášku a dát ho na analýzu. Na to používám přístroj zvaný nukleární magnetická rezonance. To je takový malý magnet, asi tak půltunový. Ten magnet na mě vyplivne nějaký spektrum a z toho já už poznám, jestli to, co jsem tam chtěl vyrobit, je to tam. No a ve většině případů zjišťuji, že to, co jsem chtěl vyrobit, tak tam není. Proto je potřeba se zamyslet a zkusit to nějak jinak. Tak samozřejmě jsem zkoušel jiné cesty. Když jsem to zkoušel poprvé, tak nic. Zkoušel jsem to po druhý, zas nic. Po třetí, nic. No ale když jsem to zkoušel po 27. tak mě začal hořet umývadlo. Já vím, že ono to půjde, já se nevzdám. I kdybych to měl zkoušet po 31. a po 48. jsem měl začít hořet já, tak já to připravím, ono to půjde. Já to cítím, že to půjde. Dámy a pánové, myslíte si, že i když se výzkumu nedaří, proč ho vlastně dělám, protože ta chemie je prostě k sežrání. Děkuji vám za pozornost a molekulární stavbě zdar.